Ahoj děti, já vás všechny zdravím v těchto prvních jarních dnech. Určitě i vy jste si všimli, že paní zima už se pomalu s námi loučí a přichází jaro. Venku kvetou sněženky a bledule a zanedlouho pokvetou narcisky nebo tyhle krásné tulipány. A jestli pak děti víte, že na jaře přicházejí na svět i nová zvířátka. Třeba rodí se malá jehňátka a kůzlátka, nebo z vajíček se líhnou kuřátka. A já bych vám teď chtěla vyprávět jeden kratičký příběh o chlapci, který měl také rád zvířata. Tomáš, tak se jmenoval ten chlapec, žil spolu se svými rodiči na jedné velké farmě, ke které patřily široká pole a louky a také hodně zvířat. Rodiče Tomáše věděli, že má rád zvířata, a proto ho chtěli nějak překvapit a k narozeninám mu darovali malé kuřátko, živé, žlutě načechrané kuřátko. Od této chvíle ti dva byli stále spolu. Kuřátko všude běhalo za Tomášem, protože se o něj pečlivě staral a dobře ho krmil. Po nějakém čase z kuřátka se stala slepička. Žluté chmyří se proměnilo v bílé peří a Tomáš začal slepičku nazývat paní Bílá, protože byla celá bílá. Tomáš také věděl, že slepička je velmi užitečná. Víte proč? Protože snáší vajíčka. A tak v garáži našel starý koš, do něj dal slámu a udělal jí hnízdo. Po nějakém čase se tam objevilo první vajíčko a další den druhé. A samozřejmě paní Bílá tuto událost oznamovala vždycky hlasitým kdákáním. A přišlo léto, obilí dozrávalo a paní Bílá se začala chovat nějak divně. Přestala snášet vajíčka a stále častěji odcházela do nedalekého kukuřičného pole. Tomáš se velice divil, ale jeho maminka se jenom usmívala a říkala: jen počkej, Tomáši, a buď trpělivý. A tak uběhl jeden týden, druhý, pak třetí. A jednou večer, když Tomáš nesl zrní slepičce, najednou se dívá a z kukuřičného pole vychází slepička a za ní běží celý zástup malých kuřátek. V kukuřičném poli venku bylo ticho a klid, a tak slepička si tam snášela vajíčka, z kterých se pak později nerušeně vylíhla kuřátka. To bylo radosti. Ale samozřejmě největší radost měl Tomáš, protože teď měl celou rodinu kuřátek. Jednoho dne se celou farmou rozezněl hlasitý zvuk. Tomášův tatínek zapnul požární sirénu. Tomáš uviděl velká oblaka dýmu a kouře, která se valila k farmě z nedalekého kukuřičného pole. V důsledku dlouhotrvajícího sucha začalo hořet kukuřičné pole. Úroda byla zničena. Naštěstí vodní příkop, který byl u farmy, zastavil plameny. Teprve večer si Tomáš vzpomněl na slepičku z kuřátky. Kde pak je? Vždyť ona často chodívala do kukuřičného pole, aby se tam schovala do stínu před silnými paprsky slunce. A tak ji začal hledat. Volal a volal,
ale po slepičce ani stopy. Najednou před sebou uviděl nějakou černou hromádku. Když přišel blíže, nestačil uvěřit svým očím. Bylo to ohořelé tělo slepičky. Byla mrtvá. Opatrně nohou posunul její tělo. Ale co to? Něco se tam pohnulo. Všechna malá kuřátka byla schovaná pod jejím tělem. A když vycítila, že nebezpečí je pryč, začala pomalu vylézat spod mrtvé slepičky. Jak je to jen možné? Později večer naříkal Tomáš před tatínkem. Jak se to mohlo stát? Já tomu vůbec nemohu uvěřit. Víš, Tomáši, řekl mu tatínek, zvířata vycítí dříve než lidé blížící se nebezpečí. A když vypukl požár, slepička by stačila před ním utéci. Ale ona věděla, že kuřátka jsou ještě malá a ta by nestačila odběhnout. A protože je milovala, roztáhla křídla a svým tělem je chránila. Sama sebe dala upálit, aby její děti mohly žít. Tomáš měl slzy na krajičku. Tatínek přišel k němu, objal ho a řekl mu: Víš, Tome, existoval někdo, kdo sám sebe obětoval pro nás lidi. Víš, o kom mluvím? Tomáš pokýval hlavou a pochopil. Já myslím, že i vy, děti, to víte. Ano, byl to Pán Ježíš, Boží syn. Musel vytrpět mnoho bolesti, když sám sebe obětoval na kříži a udělal to rád, z lásky k nám. On zemřel za tebe i za mne a proto teď můžeme žít. Proto můžeme žít věčný život s ním. A to je ta radostná zvěst, kterou si právě teď o Velikonocích připomínáme. A já bych vám, děti, a také vašim rodičům chtěla popřát požehnané a radostné prožití velikonočních svátků.